Prachové peří pochází z břišní části vodních ptáků, zejména kachen a hus. Prachové peří je tvořeno navzájem propletenými vlákny, která vytváří mikroskopické vzduchové kapsy. Ty fungují stejně jako neoprénový potápěčský oblek. Tělesné teplo ptáka zahřívá zachycený vzduch a ten pak izoluje ptáka před chladnou vodou. Peří má středovou osu, ze které vyrůstají do stran vlákna. Prachové peří je lehčí a vlákna jsou rostlá v uchvalcích. Do továrny na zpracování peří se s farem chovajících vodní ptáky přivážejí pytle s peřím. Prvním krokem je oddělení prachového peří od ostatního. Vakuová hadice nasává směs peří do třídícího stroje, který má vedle sebe čtyři komory. První proudící vzduch zvedá peří vzhůru, nejtěžší pera se zvednou jen do malé výšky, zatímco ta lehčí projdou otvorem do sousední komory. A tento proces pokračuje dál až do čtvrté komory, ze které vypadává pouze čisté prachové peří. Vakuová hadice jej přemístí do strojů na čištění. Prvním čištěním je mísení a odsávání, které odstraní nečistoty zachycené uvnitř peří. Následuje 13-cyklové praní v horké vodě s mýdlem, které zabíjí bakterie, a s odmašťovadlem, které smívá přirozenou mastnotu, která peří pokrývá. Při posledním máchání se přidávají antibakteriální a protiplísňové prostředky. Další stroj prachové peří odstředí, aby odstranil vodu. Za ním je peří už jen lehce provlhlé. Nabírací robot odebírá postupně malé dávky a vkládá je do parní sušičky. Po dokončení zpracování odebere z každé dávky tovární laboratoř vzorek a prověří, zda je čistota dostatečná. Technici také prověří nadýchanost. Ta určuje, jak dobře bude peří vyplňovat prostor. Čím je vyšší, tím lépe bude peří izolovat. Měří se, kolik prostoru vzorek vyplní. Pokud prachové peří splní požadované parametry, zabalí se a odešle se do výrobny peřin a polštářů. Programovatelný plnící stroj nabere požadované množství prachového peří a uloží jej do zásobníku. Pak se obsah zásobníku přefoukne do sípkoviny přikrývky. Aby bylo peří rovnoměrně rozprostřené po celé její ploše, je prošitá tak, aby v ní vznikly oddíly. Do každého oddílu přikrývky se pak vyprázdní vždy jedna trubice. Dávka prachového peří zůstane vždy uvnitř svého oddílu. Samozřejmě, že tlak vzduchu ji natlačí do jednoho kouta, ale to nevadí. Později se přikrývka roztřepe. Otevřený konec každé řady se dočasně uzavře plastovou svorkou. Po naplnění všech oddílů putuje přikrývka do šicího oddělení. Tady šičky zašijí otevřené konce oddílů a přišijí na přikrývku vysačky a návod k praní. Na prosvíceném stole je skrz přikrývku dobře vidět. Peří tady rovnoměrně rozprostřou. Používají na to, věřte, nevěřte, badmintonové rakety. Tkanina je 100% bavlna, která prošla vysokotlakým procesem, který uzavřel všechny pory tak těsně, že vlákna prachového peří se nedostanou skrz látku ven. Tato výrobna vyrábí peřiny a polštáře i z normálního peří. Ve zpracovatelské továrně prochází toto peří po praní stejnými zkouškami jako peří prachové. Pro stanovení čistoty technik namáčí vzorky z jednotlivých dávek do destilované vody, pak se voda vyfiltruje, smísí se s kyselinou sírovou a přidá se draselná sloučenina. Pak se analyzuje zabarvení směsi, které určuje obsah kyslíku. Pokud je obsah kyslíku menší než 10, peří je dostatečně čisté a může se odeslat do továrny na přikrývky. Zde je proces plnění naprosto stejný jako u prachového peří. Pouze zásobní válce a plnící trubice jsou větší. Svrchní peří je těžší než prachové a má menší izolační schopnosti, ale je mnohem levnější. Prachové peří totiž pokrývá pouze břicho ptáků, jeho tedy méně a proto je drahé. To vysvětluje, proč špičkové peřiny a polštáře obsahují 100% prachové peří, zatímco ostatní druhy směs prachového a normálního peří, případně jen samotné normální peří. To však vůbec není na závadu, chcete-li si v noci pohodlně pospat. Sladké sny!